Ještě ani neoschlá razítka na kolaudačních dokumentech restaurované stavby na Mariánském náměstí a víceúčelové komunitní centrum ostře odstartovalo do plného provozu. Včera proběhla kolaudace úspěšně, takže dneska už můžeme tady oficiálně působit. Od poloviny týdne se musí pravidelně testovat na onemocnění COVID-19 půl milionu zaměstnanců státních úřadů a podniků, obcí a krajů, hasičů, vojáků či policistů v České republice. Mají povinnost úřady a firmy testovat, akorát nebyl zabezpečen počet lékařů a personálu pro to testování, tak jsme se nabídli, že bychom nad rámec svých povinností s děvčatama, zdravotníma sestrama a ostatními kolegyněmi nabídli pomoc v době, kdy ostatní potřebují. Charita používá velmi kvalitní, citlivé a přitom velmi přesné testy. Jakoby i tato činnost vypovídala o kvalitě služeb uherskobrodské organizace. Minulý týden jsme obdrželi značku kvality CzechMate, jakoby první nezisková organizace v republice a první poskytovatel sociálních služeb u nás. Prestižní značku kvality získala Charita po velmi náročném několika etapovém procesu hodnocení od obhajoby stovek dokumentů až po návštěvu hodnotitelů v Uherském Brodě.